se vám předem omlouvám. Ale no, přesně tak. Já jsem rád, že vás tady můžu všechny přivítat na dnešní, vlastně dá se říct, soutěži k 125. výročí vlastně založení sboru SDA Vracovice na místním hřišti. A jenom doufám, že počasí snad nám vyjde, že snad nebudou problémy s počasím. Co se týče organizace, já doufám, že s tím také problémy žádné nebudou a že jsem tady, že si to tady užijem, protože si myslím, že dneska jde hlavně o zábavu, ani ne tak o to soutěžení, jako stouží, podle mě, když to je výročí, tak si myslím, že doufám, že tady nebudou žádný problémy a hlavně se doufám, že se to obejde bez zranění. Za to jsem se omlouval už hned na začátku. Takže doufám, že s tím nebudou žádný problémy a že si to tady všichni užijou, tak jak se patří. Já bych ještě chtěl taky rád poděkovat fotbalistům, že nám umožnili vlastně dneska to tady uskutečnit, aby jsme nemuseli dát žádný kvaz, že nám to tady vlastně umožnili. A já vás nebudu držovat, protože si myslím, že každý natěšený, že u sebe soutěží, tak já vám rád slovo s Bindovi a budeme pokračovat dál. Já děkuju starostovi. Ještě bych poprosil rád pana starostu obce, pana Nováka, jestli by nám řekl pár slov. Vážené dámy a pánové, já vás vás vítám. Vítám u nás u příležitosti do 25. výročí založení sboru dobrovolných hasičů. Všem soutěžícím přeju příjemný zážitek z hasičského sportu, vám divákům příjemný odpoledne, organizačnímu výboru děkuji za přípravu a všem zúčastněným přeju hezké odpoledne. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Novákovi. Ještě pár věcí k organizaci, k upřesnění. Je to pohár starosty obce pana Nováka, protože ho zaplatil. Teďka jako první na řadu přijde historický výstup naší mašiny, která už leží hodně dlouho tam v hasičárně. Provětráme a povedou útok s historickou mašinou následující hasiči. Je to sedláček František, Kolář Vladimír, Štěpánek Radek, Štěpánek Roman, Vavrous Roman, Fialka Radek a Kubásek Jarda jako kapitán. Prosím o potlesk. Dokud to sluší, tak doufám, že jim to jde. Máte se ukázat, prej. Mějte 10 kroků dopředu a pak zase couvněte, no. Teď, jestli dovolíte, tak vám představím všechny soutěžící mančafty. Začnu ženama. První jako domácí nastoupí Vracovice, ženy, a u vracovické vždycky dám výjimku, představím je všechny, co vám to nebude vadit. Takže ženy Vracovice, Karolína Šindelářová, Petra Čápová, Šimánková Renata, Pokorná Kateřina, Kochánková Vítězslava, Radiská Kristýna a Střílečková Kateřina. Možná by stálo za to, kdybyste viděli Vítězslavu Kochánkovou, ale ona zrovna točí, takže tady není. Takže doplním ty zbývající ženský mančafty. První Vracovice, druhý Radošovice, třetí Kladruby, čtvrtý Bílkovice, pátý Rataje. Poprosím hned po ukončení uvítání a seznámení mančaftů, aby se Vracovice a Radošovice pomalu připravili. Teďka muži. Zase jako první půjdou domácí Vracovice, zase představím, jestli můžu. Je to Kochánek Jiří, Kochánek Martin, jsou bratři. Petr Hájek, Karel Kraon, sedláček František, Šimánek Mirek a Václav Milan Balek.
Teďka teda představím zbytek soutěžících. Vracovice první, druhý Libeš A, třetí Ravešovice, čtvrtý Dub, pátá Ctiboř, šestá Libeš B, sedmá Bolina, osmý Rataje A, devátá Vlašim, desátá Hrazená Lhota, jedenáctý Zdislavice B, 12. Malovidy, 13. Rataje B, 14. Zdislavice veteráni. A teďka, jestli už dovolíte, tak bychom přistoupili k tomu historickému zásahu. Jinak děkuju za pozornost a začneme samotnou soutěž. Díky. Tak ještě moment, ještě vám tady sdělí pan starosta Jiří Doležal nějaký informace. A jenom ještě poprosím, než teda začneme s tím útokem vlastně tady naší starý gardy jakoby, tak bych rád, aby se vlastně velitelé družstev dostavili k nám, k naší kádě, tam bychom dovolili vlastně podrobnosti ještě co se týče soutěže pravidel, aby jsme pak neměli žádný zmatky potom už během soutěže. Tak teď už je to opravdu všechno. Jo, přeji hodně štěstí, ať se vám vydaří. Rozchod.